Začínáme s dalšími sporty a sice nejprve ostře sledovaným sportovním podnikem, kterým byl extrémní horský maraton Beskydská sedmička, který se o víkendu konal v Beskydech. Lukáši, o ten závod byl mimořádný zájem. Kolik nakonec se šlo na startu závodníků a kolik těch závodníků závod dokončilo? Tak na tom startu jich mělo být kolem 3000. Ono už dávno bylo plno, byla ta startovní listina uzavřena, protože opravdu jenom 3000 lidí mohli vyrazit, nebo ta 3000 mohla vyrazit do Beskydských hor i kvůli ochranářům přírody, kteří prostě řekli, tohle je limit, pak už by tam mohlo opravdu jít k nějakému vážnému poškození té přírody. No a nakonec té prestižní kategorii sport, která měřila 94 km, dorazilo do cíle 270 dvojic v Hobících, to bylo 583 dvojic a trojic, protože tam mohly jít klidně i trojice, ale vždycky ten celý tým musel dorazit do cíle. Někdy se stalo, že opravdu někdo odpadl, tak někdo z toho týmu to došel, ale nebyl klasifikován. Který úsek byl nejtěžší? Ono je to těžké říct, každý ten kopec byl náročný, možná někdo to řekl, že ten velký javorník na konci, protože to byl poslední kopec, který čekal na všechny účastníky Beskydské sedmičky, pak už scházeli jenom do Frenštátu, ale možná Lysá hora, kde to bylo trošku komplikovanější, teďka ztráceli se tam všichni, bylo tam, musíme třeba říct, špatné značení, nikdo nebyl schopný závodníkům poradit, kam jít, protože se nešlo jako loni, protože se tam staví chaty, je to tam uzavřené, někteří se vraceli, jeden tým, který tam přišel v kategorii sport jako první, tam zakufroval a ztratil tam přes půl hodiny. Pak už se mezi tu top nedostal. Kdo tedy vyhrál? Nakonec vyhrála dvojice ze Slavkova, Tomáš Petreček a Pavel Štrincl v čase 13 hodin a 5 minut, ale ten jejich náskok byl asi jenom 7-minutový. Potom na druhou dvojici v kategorii hobby, která měla tu trať o 4 km kratší, protože nemuseli scházet do řeky a zpět na Ropici. Oni šli z Velkého Javorového povrcholu právě na Ropici, tak tam to byla štremberská dvojice Jiří Kraus a Oldřich Nesvadba a měli čas 13 hodin a 33 minut. Proč byl diskvalifikován tým ze třetího místa v té hlavní kategorii? Nejenom na třetím, ale i na čtvrtém a dalších ještě x týmů. Já jsem sám byl u toho, když mi říkali z toho třetího a čtvrtého týmu, že jsou domluveni, že dorazí spolu do cíle. Protože ten třetí tým dorazil nahoru na velký javorník asi s 3-minutovým náskokem na ten čtvrtý. A když jsem se ptal toho čtvrtého, jestli ještě dorazí, oni říkali, oni na nás někde v kopci počkají, my jsme rychlejší z kopce, jsme domluveni, že dojdeme spolu. A to samozřejmě se organizátorům nelíbilo. Oni to slyšeli i rozhodčí právě na tom velkém javorníku a ohlásili to do toho cíle a proto došlo k té diskvalifikaci.